Tak, hezké odpoledne. Vítejte na dnešním vzdělávacím okénku. Dnes se podíváme na Evertivo. Služba, která je velmi jednoduchá, takže dneska zkusíme i nějaké živé ukázky. Položili jste si někdy otázku v Ežhole, jak bezpečně uložit v nějakém tom relativně veřejném úložišti nebo úložišti, která nemáte pod kontrolou bezpečně nějaké údaje, konečné stringy, šifrovací klíče a další hodnoty, a jak k ním řídit přístup a podobně. Pokud ano, tak jste se určitě dostali. Tak ještě možná, proč vůbec bychom je teda ukládali. Tady jsem vykradl nějaký obrázek, že vlastně více jak půlka útoků pochází z vnitřního prostředí. Tady nějakých 44% říká, že to jsou to jako úmyslné útoky, takže nejen, že někdo jako těží nějaký bitcoiny, protože si stáhl malware, což je těch 15%, ale že se skutečně snaží jako aktivně škodit. A jak tomu teda zabránit, zejména v nějakým velkým prostředí, v korporacích a podobně. Takže je dobrý teda jako v těch jako v světě velkých firm, aby ne každý měl přístup k production datům, jako například T-Mobile, kde jeden ze zaměstnanců prodal telefonní čísla s adresama a podobně, tak jak, jakoby zabránit, aby ti developři, kteří mají deployovat aplikace nebo dávat aplikace k deploymentu, tak aby neměli do těch produkčních databází přístup, ale zároveň ta aplikace někde ten connection string mít musí, tak jakoby jak to udělat. První, kam v tom jako světě na nějaký opravdu jako bezpečný úložiště, jaký použít, kam vás jako Google navede, tak začnu řešit jako hardware security modules. Jako super, jo. Dokud se tam neobjeví to slovo hardware, tak to zní jako dobře. Jsou to krabičky, jejichž úkolem je jak zajistit, aby data byla nějakým způsobem relativně bezpečně uložená. Někdy mývají i takový ty ochrany, jako, že když se to poškodí, tak ten čip se zničí. Takže aby to opravdu nešlo nějak jako bezpečnými a i relativně detailními postupy ta data z toho vybrakovat. Ty krabičky vesměs teda šifrují a ukládají, spravují ty šifrovací klíče. Ale když takovou krabičku budeme chtít používat třeba v tom Ežhu, tak asi na od několika málo lidí tak nezaklepeme jako s touhle krabičkou na dveře v Ežhu a nepřinesem, prosím vás, já tady mám batoh plných těchto krabiče. Potřeba bych, aby se to někde používal. Takže Azure Key Vault jsou tady z ty hardwareové zařízení naservírované na stříbrném podnose. A to opravdu teda jako velmi hezky naservírované. Nejsnad, že bychom jenom nebo věděli, jaká ta zařízení tam přímo jsou, neobsluhovali jejich API, to ne. Ale na těchto z těch zařízeních je postavená služba Azure Key Vault, která slouží vlastně k nějakému uložení citlivých údajů. V podstatě to umí tři věci. Ukládat nějaké secrety, což jsou hodnoty, které když někam dáme, tak je zase načteme. Connection string. Pracovat s klíčemi šifrovacími, ale tím stylem, že třeba můžeme mít právo jenom na zašifrování určitých dat a dešifrování. Nebo někdo jiný může mít právo zašifrovat, někdo jiný právo dešifrovat, ale nikdy nebudeme mít ten klíč, nikdy. A ke správě certifikátů. A jeden z příkladů, asi úplně typický, ale využití toho těch certifikátů, když si kupujete SSL certifikát Azure, tak než si ho koupíte, tak krok číslo jedna je založte si Key Vault, kam vám ten certifikát bude nahrán, pak si prostě požádáte o ten SSL certifikát, pak půjde ověření doménového jména, schválení té žádosti, vystavení SSL certifikátu certifikační autoritou, pak je nahraný do Key Vaultu a on tam tuď se ho webová aplikace vezme a vlastně provozuje se HTTP s certifikátem, aniž byste někdy ten soubor drželi v ruce. No a my se tady dneska podíváme na ten key management, secret management a na nějakých takových dvou nebo třech ukázkách kódu. Tak. No ale pod pokličkou ty secrety teda jsem říkal, že jsou nějaké hodnoty až 25 MB, to ještě jsem chtěl říct tomu předchozímu.
ale vlastně ty hodnoty ve skutečnosti, pokud to není zase tak, že bychom těch 25 kg nahráli do toho hardwareového zařízení, ve skutečnosti je na tím nějaká chytristika, security chain a podobné věci, možná třeba ona se takovým věcem trošku věnovala, se myslím, ne? Tak prostě je to jakoby chytřejší, že zase ty zařízení se využívají efektivně a ve skutečnosti ty naše údaje, které ukládáme, aspoň pokud je o ty secrety, nejsou drženy v těch hardware security modules, ale jsou jimi transparentně šifrovány a jsou uloženy v nějakých Microsoftových úložištích. Jako transparentně, nevíme, kde je nějaký storage, který ale nemáme k dispozici. No dobře. Takže budeme někde mít nějaký klíče, secrety uložený a budeme k ním přistupovat. Ale zase jsou to secrety, takže jako přístup by k ním měl být chráněný. Chráněný je pomocí Azure Active Directory a vlastně s možností přístupu pomocí třech způsobů. A v zásadě je to teda spolívá nějakým způsobem uživatelský jméno a heslo, nebo secret, nebo certifikát. A co bych vám chtěl ukázat, co Manage Identities v Azure, tedy že máme identitu služby, která bude mít přístup k těm daným klíčům. Bez toho, aniž bychom v podstatě něco dělali. Tak, pojďme, každá sranda něco stojí. Tedy ty security zní jako hrozně namašrovaně, zvlášť pro lidi, kteří se s tím až tak moc jako nesetkali. Mně přijde, že ta služba je teda hodně levná. A protože když se teda jako dobře naškáluje, tak a používá ve scénářích, kde si ji dovedu představit pro nás, typicky nějaký uložení connection stringu a podobně. To pokud se bavíme o třech dolarových centech za 10 000 transakcí a my třeba potřebujeme na start aplikace ty transakce 4, tak nás to zase to stát nebude. Samozřejmě, pokud se budeme bavit o vystavování certifikátů, tak už to už nějaký peníze stojí. Služba je provozována v režimech standard a premium, ty se v zásadě liší jenom tím, co za klíče si můžeme nechat vystavovat. Elektrické křivky a tak patří do toho premium, a jinak se to tak nějak jako v zásadě liší. Nebo jsem nenašel nějaký zásadní rozdíl. Nech mě někdo opraví. Jo, ještě jsem si sem dal jeden obrázek, který mi na službu Microsoftu přišel zajímavý, že takový je tam limit transakcí, které můžeme provádět a měří se v 10-sekundovém okně, což je takový netypický okno a vlastně s různými typy klíčů můžeme provádět určitý počet transakcí. Co jsem sem teda nedal, to je ten box, který je tady pod tím, v dokumentaci a ten říká, že to ale není tak, že můžeme za těch 10 sekund udělat a 2000 transakcí z RSA 2-kilový a 250 transakcí ze 4-kilový, ale je to ovážený průměr. Takže za těch 10 sekund uděláme tisícovku RSA 2-kilový, tak můžeme už jenom tisícovku tady těch elektrických křivek třeba. Při těch našich 4 transakcích jako to není až tak zajímavý. Zajímavý mi to přišlo technicky. Že ten limit je ve skutečnosti na váženým průměru téhle tabulky. Tak. Pojďme tři dole. Připravil jsem tady nějaký demo. Tak, já se odbavu tohohle okýnka. Asi tak, že úplně. Tak. Jak se vlastně programuje vůči tomu keyvaultu? Relativně triviálně. Stáhneme si klienta nebo NuGet balíček, vytvoříme si instanci keyvault klienta a tomu v konstruktoru dáme nějaký callback, jak bude získávat vlastně access token, jméno, heslo, jak se bude prostě připojovat, přihlašovat, autentizovat vůči tomu keyvaultu. A ten keyvault má pak spoustu metod, pomocí kterých se vlastně ovládá. My si tam nejdřív nějaká data dáme, založíme si ten keyvault a pak si vlastně ukážeme teda, co děláme a co na tomhle z tom přístupu by se dalo vylepšit. Tak, úplně v té první demo já si teda vlastně musím založit keyvault, což nám ještě pár sekund potrvá. Tak já si tady dám jako demo keyvault. Tohle
prochází super. Zandám si ho do nějaký resource groupy, kterou jsem si tady připravil. Dělám to na svým MSDNku. Co jsou access policies, to je připravená šablona, kde tam bude mít práva, super. Zakládám službu. Jako demo key vault. Tak. Jako demo key vault, super. Takže tady mám nějaký endpoint, ke kterému se budu připojovat, který teďka teda tu zakládám. A mám tady, hnedka ukážu tom demo, až se nám to založí, což ještě pořád není. Tak, už to tím tady zeptám. No, ptej se. Koukám tady na to, že se přihlášeli přes adresu k tomu, tak to nemusí běžet na Azure, ta aplikace, která to používá. Ne, nemusí, a vlastně teď ukážu konzolovku, takže to nepoběží, takže budeme normálně stahovat hodnoty z toho úložiště a Azure. No, takže vlastně tady kromě nějakých jakoby overview mám ty tři věci, které mě zajímají. Já začnu těma secretama, a kde teda manuálně vložím secret, který se jmenuje my secret, a dám tam nějakou hodnotu, ne moc tajnou. Tak, uvidíme, jestli se trefím na klávesnici, co jsem tam napsal. Zajímavé jsou potom hodnoty, vlastně, že ještě ty klíče můžou být aktivní, můžou být expirovaní, můžu plánovat jejich platnost. Možná se o tom ještě zmíním. Zatím teda jenom založím a uložím secret, a prostě uložil jsem si connection string tady. Tak. Udělám to samý s klíčem, nechám si vygenerovat nějaký my key, 2-kilovej RSA klíč, který nikdy nevidím, jenom jsem ho vyhodil. Tak jo, super. Zpátky do aplikace. Vyrobil jsem si secret my secret a klíč my key. A teď, když mám toho klienta, tak vlastně si prostě jenom řeknu o ten secret, get secret, a tady ho vypíšu. Ve skutečnosti dostávám ještě nějaký metadata z validací a podobně. V tom tečka value dostávám teda to, co jsem tam napsal pod těma hvězdičkama. No a klíče nám slouží RSAčko k šifrování, takže já vlastně tomu klientovi řeknu, že chci pomocí toho klíče, který jsem si zadal, tomhle úložišti zakryptovat nějaký pod bytů, a pak ho zase dekryptovat, a pak tedy vypisuju teda, co jsem tu zakryptovanou hodnotu, a o pár řádek níž tu zase zpátky dekryptovanou, tu původní. Ono to ještě nepůjde, že? Ještě jsme neudělali jednu důležitou věc. Dokud tam jako nezajistím nějaký credentials, tak to nebude fungovat. Takže credentials, vlastně v tenhle tom prvním demo využijeme vlastně tu identitu aplikace a secretu. A secret. A potřebujeme teda tu aplikaci a ten secret. A já jsem říkal, že vlastně ten key vault je chráněný pomocí Azure Active Directory, takže mě nezbývá, než jít do Azure Active Directory, tady jít do registraci aplikací a založit si novou aplikaci. Prostě aplikaci, kterou nazvu třeba my key vault demo. Třeba to. Je to web API a musím uvést nějakou sign-on URL, jenom aby tam byla, protože je povinná, ale my ji ve skutečnosti k ničemu nepotřebujeme. Localhost třeba. A jedno, je tam nějaký překlep. Se k ničemu nepoužije. Tak. Tady se mi s tím vyrobilo application ID. To si skopíruju a vložím do té aplikace. Application ID. A pak potřebuju klíč té aplikace, to heslo. A to se vlastně vygeneruje tady, že si vezmu vlastnosti té aplikace, ta má klíče, jako jsou třeba pro, jste s tím už se setkali v ADOSu nebo ve VSTS,
ty personal access tokeny, tak tohle je taková jakoby obdoba, je to token té aplikace, takže já si tady ho pojmenuju, tady úplně krásný UI, takže vlastně vyberu si duration, že má třeba platnost rok, a tady prostě můžu vyplnit ten klíč, ale to je nesmysl, ten je mi vygenerovaný, takže nevyplňuju nic, dávám save a teď jsem ho dostal. A já si ho skopíruju a vložím do toho Visual Studia a mělo by to fungovat. Pokud jsem tam ten postup v něčem neudělal chybně, tak by to mělo fungovat. Jo, nemělo. Jednu věc jsem samozřejmě zapomněl. Já jsem jenom vyrobil tu identitu té aplikace, ale musíme jí dát práva, že má práva a tady na ten keyvolt. Takže já jdu do toho keyvoltu a tady v Access Policies si teda přidám, tak teď jak se, jo, pardon, ne, tady v principu mají keyvolt demo, dobře. Takže tomu aplikaci, co jsem teď tam kopíroval, to application ID, a tak, přidělíme nějaký práva a pojďme na ty secrety. Z těch secretů já vlastně potřebuju z té konzolovky budu ho jenom číst, nebudu ho měnit, nebudu ho prostě aktualizovat nebo cokoliv, tak mně stačí právo get. A klíčem já v té naší konzolovce budu jenom šifrovat a dešifrovat, takže já vlastně ten klíč vůbec nepotřebuju, žádný get, ale dám si práva teda na encrypt a decrypt. Certifikáty neřešíme. Tak. Jí se vůle boží, jaký mám startup project. Jiný. Forbidden. Tak. V tom případě víme, že jsme autorizovaní, že mám dobře to application ID i application key, ale nemám dobře ta práva a nemám tušení proč. Jo, děkuji, neklikl jsem na tlačítko uložit. Jo, tady, ano. Člověk si myslí, že dvakrát to samou chybu neudělá. Udělali i studenti, kteří jsem to ukazoval a taky jsem to s nima řešil, že to je neviditelný, přesně tak, takže děkuju. A tak druhý pokus. Děkuju, je to tak. Takže secret je nahoře a dvě lidičky. Zašifrovaná hodnota jsou ty byty a dešifrovaná hodnota je teda live demo on MFF, teda já jsem to vzal demo z Matfizu, co se tam dělá. No, takže jakoby klíčový tady z toho asi je ta informace, že se nám třeba podařilo vlastně zašifrovat. A nebo třeba máme jenom tu zašifrovanou hodnotu a přístup k keyvoltu a můžeme tu hodnotu dešifrovat, než bychom v rukou ten klíč měli. Nestahuje si ho, nebo něco takového. Tak. Jaký to má problém? Když bych chtěl třeba šifrovat gigový soubor. Musí být připojený k internetu, aby to mohl. Dobře, no, musím být připojený. Musí to v Azure fungovat. Nesmím zapomenout kliknout na tlačítko save, ano, ano. A když budu chtít asi šifrovat gigový soubor, tak to asi nebudu chtít šifrovat RSAčkem, takže budu postupovat jakoby jinak. Asi vyrobím nějaký jako symetrický klíč, klíč symetrický šifry a ten RSAčkem zašifruju vlastně tady těma encrypt a decrypt a tím klíčem symetrický šifry zašifruju ten gigový file. A druhá věc je, že pokud teda jako třeba chceme řešit, že teda jako ty developři jako nemají mít přístup k těm credentials, tomu connection stringu, kde je username a password a kde je ta databáze, tak tady mám ale jako místo toho client ID a secret do toho keyvoltu a můžu si ty klíče stáhnout. Jako developer nebo něco takového můžu je použít.
můžu se vydávat za tu aplikaci, když je mám k dispozici. Co s tím? Jedna úžasná věc v Azure je, že když si vezmu třeba Upside, já jsem si tady založil jako keyword demo. Úplně teďka... Můžu se mnou ještě? No, určitě. Až budeš mi dělat jenom to encrypt decrypt, neberu teď collection string a taky, ale na ten encrypt decrypt si nestáhneš ty klíče, ne? Nestáhneš. Ale jako já jsem myslel, že jakoby není výhodný šifrovat gigový file kvůli performance a kvůli transakcím. Že potenciálně jako ti to neochrání ten secret, ale ochrání ti to ten klíč, jo. No to je jedno, pojďme na. Já tak, no. Já to ochrání mi to ten klíč. Dovolí mi to, to minimální sadu operací, kterou si nastavím. No. To vždycky zašifrovat může kdokoliv, že jo, ale dekryptovat, jako. Teda kdokoliv, komu jsem ochotný platit ty transakce. Tak, a tady v tom Key Vaultu je jedna úžasná věc, která se jmenuje Identity. A mám teda dvě možnosti, já se budu věnovat jenom ten systém SAN. A jediný, co udělám, tady kliknu na on, a teda na uložit. A tohle mi pod pokličkou založí v Azure Active Directory účet aplikace. Jako keyword demo, stejně pojmenoval jako ten site, a aplikace bude tenhle, ten website bude tenhle, tady tu identitu používat sama. No, já k ní nepotřebuji už nic dalšího. Ukážu. Takže já vlastně vyrobím. Tak. Zase se zpátky vrátím ke keyvaultu. Přidání bych teda měla teďka už vidět stejně pojmenovaný principal, no, aplikaci, jako je ten website. A teď zase můžu přidělit nějaký práva. A teď z důvodu dalšího demo, na klíče, klíč nepotřebuju na další demo. A na klíče si dám get a list. No. Jak s tím programovat? Připravil jsem si tady jednoduchou webovou aplikaci, která v sobě nemá nic jiného, než úplně jednoduchý handler, nebo jak se to teď jeho šlaka jmenuje v tomhle tom režimu, který zase použije keyword klienta, ale použije jiný callback na to získání těch credentials. A jenom tady jako získám ten secret a dopíšu ho. Jmenuje se MySecret a zase tam mám ten UKDemo keyword stejný. Co bude ten callback? A ten callback je vlastně tahle ta služba. Je to prostě něco, co si ho získá pomocí toho Azure Active Directory. Je to trošku jinak, než říkám. Ukážu možná v zápětí, když se mi demo nepovede. A tím, že jsme si to nastavili v Azure, tak já tu aplikaci musím do Azure vypublikovat. Podívej, je tam ten správný resource grupa keyword demo. Já nezakládám nové. To sám. Jsi tam dal právě, tam zakládáš. Select, app service select. Účet resource group tady, jako keyword demo. Takže to běží tak na hlubě. Co musím? Ještě to chce víc hlubě, něco vybrat. Nechce. Já nechci nic dalšího. No, tam je bug. To jsem taky narazil. Tak. Tu aplikaci tam publishnu.
fungovalo i s konzolou, i jako kdyby to pustilo lokálně, jo. A on pak řekne proč. Jo, výborně. Takže vlastně teď jsme viděli aplikaci, v jaký není nic jiného než ten kus toho runu, nejsou tam žádný credential nic a vlastně tou identitou té aplikace, pod kterou to běží, se nám podařilo přečíst ten secret, který se jmenuje Ahoj lidičky. Nemusel jsem dokonce tu aplikaci ani restartovat, jo, vlastně já jsem dělal deployment. Když jsem dělal ty demo dříve, tak jsem nejdřív udělal deployment a pak nastavoval ta práva a to se mi nějak nepovedlo. Musel jsem ještě tu aplikaci restartovat. Nevím, proč. I jeden ze studentů, to se mu tam stalo to samý a taky nám to takhle pomohlo. Tak to už je trošku pokrok, ne? To už jako můžeme mít uložení třeba connection stringy nebo něco, šifrovací klíče, nebo používat ten keyword bez toho, aniž bychom někam credentials zadávali. To běží jenom v Azure teda? Keyword ano, ten běží jenom v Azure, to je služba jakoby Azure. A říkal jsem, že by mi to šlo tady i lokálně, kdybych to pustil, protože jsem ve Visual Studio přihlášený, mám tam své credentials a nějak se to propojí. Když jsme to zkoušeli a odhlásili jsme se, tak jsme už ten přístup neměli. Jak to funguje pod pokličkou, to nevím. Ale kdybych to pustil někde mimo Visual Studio nebo tak, tak asi útrom. No a poslední, když se tady bavím o těch connection stringách a podobně, tak už je jakoby tohle demo jenom lehce upravený, aby používalo nějaký další nástroje a mentalitu ASP.NET Core aplikace, kde vlastně můžeme třeba konfiguraci, tak jak funguje v ASP.NET Core, že si čtem z jednoho JSONu, pak to přeplácnem druhým JSONem, pak to přeplácnem environment proměnýma, tak někde to přeplácávání a to vrstvení těch konfigurací. Do toho můžeme zařadit i ten keyword, takže můžeme mít něco v connection stringu, něco v keyvoltu a něco v environment proměnných a zvolit si vhodný pořadí, jak to vrstvit. A tady je vlastně teda upravený program CS, takže teda v produkci použijeme keyvolt zase teda na hardcodovaný jménem tady pro tu ukázku a zase to použije tu managed identitu, nezadávám nic. A druhý, co to dělá, abych neovládal a nepoužíval přímo už toho, zkusím se zbavit na chvíli, abych nepoužíval ten keyword klient, tak jenom chci ukázat, že vlastně můžu přečíst connection string, který se jmenuje default connection. Aby ho mohl přečíst, tak ho musím nejdřív založit. Takže já si tady ještě do secretu založím. Zase to tou konvencí a konfigurace ASP.NET Core aplikací. Takže čistě teoreticky connection strings dvojtečka, já vím, že to nejde, default connection. To radši budu opatrný, ale dvojtečka nejde, že jo. No tak pro ty případy byli chytrý a v ASP.NET Core týmu, že jo, udělali podporu dvou podtržítek. Jedno D, dvě nejdou. Takže se vymyslela nová konvence, že se tam dají místo toho dvě pomlčky a to je dvojtečka. Connection string keyword. Tak. Ve skutečnosti tam jde udělat v podstatě jakoukoliv nějakou takovouhle konvenci s těma dvojtečkama. A pokud jsem tady v rychlosti ukazoval tu registraci toho configuration providera, to je to Azure Keyvault, tak to je ten poslední třída, co tady je, tak jako strategie, pomocí které se právě ty stringy převádějí, ty klíče toho keyvaultu převádějí do té konfigurace, do té konvence, prostě v jednoduchosti dvě pomlčky nahradí za dvojtečku. Můžeme si tady implementovat, co chceme, kdyby jsme chtěli něco jiného, kdyby třeba jsme opravdu pro nějaký je zase jako třídy potřebovali, že dvě pomlčky něco znamenají a musíme je tam mít, tak prostě musíme jenom vyměnit tuhle třídu.
No a to by mělo být celý, žádný práva. Už proto jsem si dal i to právo list, protože zase tady potřebuju už vylistovat, jaký hodnoty tam jsou a ty převést na, ty, na tu konfiguraci, tak proto jsem si ho dával už dopředu. Tak, zkusím publikaci. Tak, publikaci, novou publikaci, existující, jdeme do té samé sajty. A pokud to zafunguje insert, tak se mi tam objeví connection string z keyvoltu. Pokud ne, tak se mi objeví, že něco nenaběhlo, nebo tak. A nebo úplně. Tak, tak. Takže dneska jsem vám ukázal rychlosti použití keyvoltu, nějakého uložení hodnot, uvozovkách bezpečně, a nebo určitě bezpečně, ale uvozovkách takové ty varianty, že asi není vhodný, abych místo teda username a passwordu v databázi měl username a password ke keyvoltu. A nějaký větší práva k němu, pochopitelně. A k čemu jsou ty manage identity a jak to použít v ASP.NET Core, asi na vrstvení těch konfigurací, jak elegantně použít. Díky. Když máte dotazy, ptejte se. By zajímalo, jestli jsi neskoušel tu managed identity pro přístup k tomu SQL. Neskoušel. A myslím si, že to nejde, ale neskoušel jsem to. Režimu bez hesla, že jo? Kdy? Neskoušel jsem tu variantu. Jako SSPI nebo něco takového. Neskoušel jsem to. A taky mě to zajímalo. To by jako tak trochu usnadnilo, že vlastně na connection stringy vlastně keyword není potřeba, je to jako jiný téma než keyword. Že tak nejlepší vlastně vůbec to heslo nemít, jo? Vlastně, no, samozřejmě, takhle ti ho může někdo vydumpovat, nebo vlastně no, někdo... To se ho bývá. Přesně, ne. Tak jo, tak díky. To nemusíme.